Čaute lidi, já vás vítám u nového videjka, u partu druhého. Jsme tu zpátky z Jorge LP. A jak jsem slíbil, tak jdem na kosičku, no. Tohle prodáme. A je to tady, kupujem kosičku. Tak. A je tady. Zkusím, protože 3. 1, 2. A nic nepadlo, kodem se jenom. Double pick, nekoupíme, ale nekoupíme. Já jsem to chtěl jak vyměnit, no. Ten opasek. 10 hůb, no, 10. Horší. Tak ještě 5. Tak a já ho vemu. Já ho vemu. 16 000, ale. Není tady nějaké rychle. Nevadí. Tak zkusíme dát zkusíme dát tohle podzemko. Hezky, kritika. Ještě jednou by to chtělo. Hezky. Jaj! Nevadí, zkusíme ještě. A kritiku dál. Hezky. Aj. Kritiku dál. Nějak se nám nedaří. Tak tohle zabolí. Kritiku. Hezky. Slabá. No. Hezky. Hezky. Pojď. Ne! Škoda. Hezky. Slabá byla. Hezky. Teď ho sundáme. Kritik. Kritik. Hezky. Máme posledních 5 hub. Hezky. Pojď. Teď, pojď. Kritik. Dáme ale poslední 3 houby. Yes! Yes, ale bez epiko, ale podzemí dolů 110. Oh yeah! Level 110, oh yeah. Za 13 000 a dámy a pánové, kupujeme.
Tak a můžem zkusit jednou tohodle. No. A zkusíme dát jednou tohodle. Double píček je to hezky, no. Tohle poletí do... Tohle šel polítává do záchoda, bude letět. Víte, to je hezký ten double píček tady, no. Se mi líbí. Zkusím koupit i tohle, jestli tam nepadne triple epic. Škoda. Škoda. Pionér. Oh, winner! Pozice 620 slabo, to musíme zlepšit. Tak. A koukneme se ještě na svět. Na svět 21. Tady jsme dali pána temno a já zruším hospodu a kouknem se, vylepšíme se. Myslím, že je na sílu, dáme to teď do síly. A modlete se, aby jsme to dali. A pojď. Aj, tak to zabil. No, tohle dáme jak nic. Prohráli jsme nad menším levelem. Tak to je ztracený, tohle, to je ztracený. No. A tímto bych se chtěl s váma loučit. No počkat, ještě 110. Pokud vím, tak tohle by se mělo otevřít ve 110. No. No, nic. Děkuji za slednutí, po případě like, odběr můžete dát a čaba.